až přijde Vaněk. Můžeme to udělat potom? Ty vole, ty zabíráš popelák, vole. To je znělka, debile, vole. Kolotoč, pojď sem. Ještě nějakou... První díl. Rudolf Schroeder. Jo, dobrý. No. To je písnička o pejsik Hunda. Schöne Hunda. Jak to bylo, kurva, drát. Já to budu muset najít. Schöne. To pak zestříháme, to je v pohodě. Ty jsi hezká Hunda. Hezká Hunda. Klasický pejsek, hezká Hunda. A máš klasíšek? Dej mi klasíšek. To je vůl. To není klasíšek, to je klasík, ty trupe. Ale to tam takhle bylo. Dej. Schöne Hunda, klasický pejsek, klasický pejsek. Kurva. Já vím, kde je, on je Sníno. To ještě jedno. Teď ne, volku, musíme to, příště.